Tak já vás tady mezi tím v češtině přivítám v Himalajském centru Potala. Dnešní setkání s Geshe Lobsangem je zaměřené vlastně na zvuk, hudební, rituální nástroje, práci s hlasem, hlasovou jogu. A ptali jsme se, je možno případně nahrávat nebo fotit. Budeme rádi, když nám to pošlete na portala.cz. A jenom vás poprosím, někteří se na to ptali, někomu jsem odpovídala, nevybíráme klasicky vstupné, protože mniši, kromě Gesheho, jsou tady ještě další dva mniši, kteří společně tedy v Centru současného umění DOX sypou mandalu zasvěcenou Čenrezikovi. Ta bude slavnostně sypána a potom taky po patřičném obřadu znovu rozmetána ve středu 8. Mniši cestují po Evropě, po některých zemích, proto, aby získali nějaké finanční prostředky pro rozvoj své koleje v klášteře Ganden, který tradičně tedy původně byl založený na začátku 15. století v Tibetu, nedaleko Lhasy, ale v exilovém, vlastně v době, tedy, kdy po roce 59 Dalai Lama řada Tibetanů, nebo tisíce, desetitisíce Tibetanů prchli z Tibetu do Indie, tak byl ustanoven v jižní Indii, v Karnátace, v Munkodu. A takže, abych touhletou oklikou jsem to vysvětlila, takže je tam potom dřevěnej taková miska na příspěvek, doporučený příspěvek je aspoň třeba kolem 200. A jinak Geshe má s sebou, když vás to zaujme, ještě několik CDček vlastně na tohle téma, pardon, DVDček. Takže ty by bylo případně možno si potom ještě zakoupit. A je tam i nějaký drobný předměty. Všechny ten výdělek je míněn pro rozvoj kláštera. Stavba kláštera. Té větší shromažďovací síně, v který vlastně mniši se účastní společného studia, obřadů. Jak už zaznělo na jiných přednáškách, mních ráno vstane, jde ze své cely a vlastně celý den funguje v rámci kláštera a hodně tedy těch věcí, které vlastně se studiem a s tou náplní mnišského života se právě odehrává v té shromažďovací síni. I třeba učitelé tam přednášejí svoje učení pro nich a tak dále. Takže kromě Geshého Lobsanga vám tady představím taky paní doktorku Zuzanu Bokurkovou, která je jedna z našich nemnoha předních tibetanistů, učí na filozofické fakultě i jinde, kromě tibetštiny ovládá plyně i čínštinu. A vzhledem k tomu, že ten obor dlouhá léta u nás moc jako nebyl, i dneska je vlastně možno studovat tibetštinu, ale jenom jako doplněk určitý, tak jako mnoho lidí, kteří by mohli tlumočit přímo z tibetštiny, zatím u nás neběhá po Česku. A jinak tady mezi námi sedí taky účastníci kurzu tibetštiny tady v Potale, kteří si zapraktikují trošku dneska a kdybyste se někdo chtěli přihlásit na tibetštinu, tak kurz začátečníků budeme otvírat po novém roce. Tak, toť na úvod. Takže děkujeme za představení. Mám radost, že jste sem přišli dnes. Tam
v životě máme spoustu spěchu všichni, to vím. Yinyang, ani tla zabu yinyang, tady te tuzu tangče je yomate, ani šita kao čumse. A proto jsem rád, že jste si tady v tom uspěchaném životě udělali chviličku času na to, abyste dnes přišli sem. Čezáni, kenanzu tuzu tangba na šingi, nungarangi kaha šimbati, ani kenanzu lama lapinis. A proto já se vynasnažím, jak nejlépe budu moci, abych vám tedy řekl, co vím. Yinyang, jidang dang na zhu mixie ge keba shita mindu us. Na zhu ba zhu keba chenbu mindu dang na zhu mi jibar ba. A v zásadě není mezi námi rozdíl, to znamená mezi vámi a mnou, nebo mezi námi. Není rozdílu, jsme všichni lidé. Aha. Kiramcu sarpa. Tak, kondu mambu shingi durva. Lobi mambu shingi durva. Indu ane nye da. Mixer. Mixer sarpa mambu labia mindus. No, tak on je ještě takový skromný, říká, vy toho víte spoustu, takže to, co já vám povím nového, toho nebude mnoho. Ani čezáni čeranzu hlava mambu mačiro nás. Hlava mačiro. Hlava mambu mačis. Jo, neočekávejte tady od dnešního večera příliš. Tak zlahčuje trošku. Ta hlava mambu čena ani to nic samocáza tu. Ani ta tady jo majona, tak ta jí jsem čiliš. Pokud vaše očekávání předčí to, co tedy si z toho dnešního večera odnesete, tak to bude špatné. Pak budete zklamaní asi takhle. Že za danči nálep, nikudem, tak ta jsem kdys. A pak byste si mohli myslet, že by bylo lepší spíš sít odpočinout a schrupnout se, než sem teda chodit. Čezáni, da, karsina, jidán čezá, tak karsu, jenom se čanom, ne, ani, tak mě se nalejá, nebo ne, tak si šidy kojady, tak tyží, tak šidy kojady, no to co malo, tak jsem tam kogy do vás. Kogy do vás, tak jsem tam kogy do vás. Tak mám to šidy čuná, jsem tam kogy do vás. Šidy. Šidy? A pís. A šidy, no, samo kogy. Tak mám to, že tak šidy kibu čuná, tak bu čuná, jsem tam kogy do vás. Mám to co mám čipat do vás. Tak. My všichni určitě přemýšlíme nebo rozmýšlíme o míru, o klidu, o pokoji. Jiný já, ta šidy čuna, ani kibu čuna, jaku čuna, kabu čuna, sebe samlu čuna, sebe samlu kona, ani jinži čili ta kibu jodo kaba jomarva, ta kibu, ta debu, ta šidy, Yombada inji minji nazu tak chib, mani tak tisi chibruwa. Tak, my tedy myslíme na pokoj, na mír, na klid, ale nestačí jenom myslet, nebo prostě přemýšlet, rozmýšlet o něm, je potřeba také ho jako procvičovat, nebo cvičit, jako procvičit se. Tindu ani, ata tan tindu ki modern Egyptian wa tindu ki lobjon ina yang ani diskale jago kerwa ani tak mana ki nangi singi cip yonde lobjon cipa la tewe jang kalle cimu jago kerwa. Proto abychom dosáhli klidu pokoje je potřeba tedy trošku vydat energie nebo prostě vydat nějaké úsilí, jo? Není to jen tak samo o sobě, aby byl v pokoji, v klidu, že to přijde jen tak samo o sobě, jenom protože si to budu myslet, je potřeba prostě se k tomu dopracovat a to je tedy, to stojí nějaké úsilí, nějakou námahu. Četány, to jsem ji šidy.
sin kibu yombala, sin gitigi yombala, in jiminjita, mazo, kadu inale, ane, so, that's sin kochi gobris. Proto, abychom dosáhli pokoje nebo víru v duši, v mysli, štěstí, spokojenosti, je tedy potřeba udělat určité věci. Čeza, ta sengi kot, ta oben koči v tóně, ani ta šelija, ani kušepta. Shelia, Pendo, Shelia, Roba, and Shelia, Tundi, to get you a halibut kitchen, which it was. Zásadní, co je tedy potřeba udělat, je mít otevřenou mysl. Spočívá, nebo to se projevuje v tom, že je potřeba pomáhat jiným, respektovat je. Čeza, ani nga, co se zle jinali, ani šidy tak, ty jí, Cerinbu, kibu yuna, ane, tena shingi, simchen shendala yina, mazun na shingi, konzola, ta kibu ta, kabo ta, cerinbu la, konzol, induwa, chimbundu, indu, konzol, chidu, mazun, molu jabres. A proto, abychom dosáhli klidu mysli, štěstí, dlouhého života, je potřeba abychom se modlili za to samé pro ostatní živé bytosti, aby ostatní živé bytosti dosáhly tého již klidné mysli štěstí dlouhého života. Tedy je jinca, a ne ta mazu kibu ta šidi, jak po něj jak šidu, a ne ta mazu kombale jina, mazu luxule jina, a nima ta ba, mazu ta kombala čava. Teaching that in the door, and I should be Nabune, should Nabala Yala, not the Chigala, and so soga draw, should do Tubane, Chenna Chizu Tumbo, or give up Hala, should do kneeling, Shoba Taba, not so soga your is. Proto mým niši v klášteře právě pro pokoj, mysli, štěstí a všech živých bytostí se modlíme každý den. Tak, to jsem ani netušila, že tolik mnichů v klášteře Ganden, tedy v indickém klášteře, odkud pochází Geshe, tak tam je tedy na 10 000 mnichů. A on říká tedy, že každý den všichni mniši, všech 10 000 mnichů ráno vstane. Vstáváme kolem 5:30 a od 6 máme obřad, takzvanou puju, který trvá 2 hodiny a během kterého se modlíme za blaho, za mír a štěstí všech živých bytostí. Četá, ani ty dvě, tam mám co, co bude počát či dvě, ani počát či dvě kablena, ani je ta doba, ta šatné či dvě, ty dvě, doba mám buď tam dvě, ani šatné mám buď či dvě, ani gina dvě, ta gita mada, gita mada, ani gita dvě, ta dvě, jak Tindir sungu tonne, ani se shenda simje, tai simje bingwa, simje shengi chido, ani simje shenda, ani teva te tiji yongya, kibu yongya, zambulin shidi yongya, tindir ani morun tongu yores. A během tedy toho obřadu, té takzvané puji, se, jak jsem již řekl, modlíme se za mír a štěstí, prospěch všech živých bytostí na celém světě. A tedy během toho obřadu, těch obřadů, tedy používáme různou řeč, zvuky. Čezan, ani Čezan, tady
A teď jsem se tedy dostal k tématu dnešní přednášky, asi která se tedy týká zvuku, hlasů, které tedy používáme během půjči, během obřadu. Tady ta tandur, ta yang, jorva. Máme tři základní typy hlasů, které se nazývají tibetsky ta, yang a dur. A my si vysvětlíme, ono než to překládat, tak si spíš vysvětlíme, co který znamená. Na tadu ty tomba ty keďu včeme. Tak, tedy ten první typ hlasů, nebo tedy zabarvení, které používáme, se nazývá ta. Teda pro studenty tady je to to samé jako kůň, ale nesouvisí to s koněm. Tak a je tedy spousta spisů nebo tedy náboženských knih, textů, které předčítáme během obřadů. A pokud tedy používáme tady ten první způsob, to takzvané ta, tak je to takový poklidný tón hlasu. Tak, on nám tady ukazuje, jaký mají zápis. Je tady zápis, to je nějaký text, tibetština. A nad tím má různé takové jako značky, je to v podstatě jako máme noty. Je tady někdo, kdo hraje na nějaký hudební nástroj nebo zpívá? Já. Na klavír. Nítu. Takže jo, víte, všichni známe noty, takže to je prostě nějaký zápis, že? Takže oni mají taky, to je prostě speciální pro ně, pro během těch obřadů, které používají, a tam je přesně naznačeno teda v jaké té úrovni. Vše mě opravte, když to tady je to. Já zase nejsem odhodná. Tady, oni dělají zvuky, takže ta červa, která je cíkda nyní, čili mi tu dne dna. Na tady, ta dana, a už jo, polikdy. Jak dne, ta by čudzí korkrita, dělá. Tak, vlastně, ten první způsob je takový poklidný a je rychlejší než ten druhý způsob, který bychom mohli nazvat, to je yang, se to nazývá, což je melodie. Takhle se normálně překládá z tibetštiny, to slovo se říká melodie, že to je prostě takové melodičtější, které je ovšem protáhlejší a prostě aby se vytvořily nějaké ty tóny, takže to pak trvá déle, ten přerecitovat nebo přečíst ten daný text. Takže tady třeba, co jsem vám ukázal, tak je tady pár řádek. Není tam příliš mnoho slov, ale za těmi slovy je mnohem, jakoby se tady rozpíná, nebo je prostě široký význam, který teda je tady vlastně během té půjči, během toho obřadu, když recitujeme, tak k tomu se vlastně dostáváme. Tady ty zvuky, to je jenom způsob, prostředek, jak se dostat k tomu vlastnímu významu, který za těmi slovy je, nebo který ta slova vyjadřují. Ta díle mě cítím, jsem si na to tím děku cítili mi druhá. Ta díky tondady mě to tužila. Tak tady je 10 slov,
která něco znamenají a povímám v kostce, nebo tak jakoby stručně, co znamenají. Česanta, když jiné preje půjčarová, ty nám cíti preje čemurová, ty nám tady cíti na karec lapsocina, a ne ngarán nes, a ne tarín ne sungi, Narangi, tirinne, tirinne, ane sung, ane sangye mato palas, ane ya kunjola, ane pe, ane susugi, ane karso luta longjola do, ane susugi kari yue na ya kunjola, oparin kari yaku yue bati ya kunjola pugi nis. To, co to znamená, vlastně ta krátká věta nebo ten krátký textík, tak v překladu je zhruba toto. Já, co se mě týče, od tohoto momentu do budoucna a dále, až do té doby, než dosáhnu stavu budhovství, tak budu provádět obětiny, obětovat. Yes. Ani kunjolo obrin ci yorwa, tyle ya ta chuva ci yorwa, chuva tyle ya nega nidhus. A co se týče tedy těch obětin, jsou dvojího typu. Já, ne, Suzuki, Lu, Rota, Lubu. Suzuki, Luba, ty já, Kunjula, Puya, Joris. Já, Chilog, Suzuki, ta, Ku, Muda, Pesha, ta, Shindo, ta, Pedo, ta. A ne, Kari, Yaku, Yuva, ta, Kunjula, Puya, Joris. Hamodi, Lu, Lu, Suzuki, Podirwa. Niba, ty, Chilogi, ta. Chilogi, ta, Chenzo, A ten první typ je vlastně to, to svoje tělo, to, co mám já, tedy moje tělo. Druhý typ je tedy všechno ostatní, co můžeme nabídnout nebo obětovat, věnovat tedy, ať už to jsou peníze, květiny, cokoliv, jo, prostě předměty. Jiné. A zároveň se tam říká, že takové obětiny jsem poskytoval nebo tedy věnoval v minulosti, dělám to i teď a budu i v budoucnosti, do budoucna. Je to tedy tři časové úrovně, minulost, přítomnost a budoucnost. Tady je jakunžel obrým, tady je průvodná téma. Ani má simče samolole já, ani si kalsuk lůvi náza jorva, simky tungě jorva, tyhle samolo, ani lůvi náza, simky tungě, ani zambulín nána, tam je opravdu mnohu jorva, tyhle samo, mě má čiňána, kunžuky, ani čilam náro nás. A žádám tímto, tím svým tím obětováním, žádám o to, nebo modlím se za to, aby všechny živé bytosti, které žijí v utrpení, v nemocech, ve světě je spousta problémů, tak aby se zbavili toho utrpení a všeho špatného. Tak a to je tedy zhruba význam tady toho, těch pár řádek, které nám ukázal před chvilkou. Ten je kamenčí, ty tangyní, ani Tak a teď vám tedy přečtu to, co jsme si právě teď přeložili, zhruba ten význam v tom prvním způsobu recitace.
Tak a zatímco já budu citovat, tak se prosím uvolněte, nemyslete na nic jiného venku a snažte být v pohodě a být uvolněný a poslouchejte. Já se nikdy léka, se nikdy kala, ani konda nangy kala, snažte se nemyslet na to, co vás čeká zítra za práci, nebo co budete muset večer dělat doma za jídlo, nebo jak si zítra obstaráte jídlo. Snažte se prostě oprostit od toho. Čeza nále loja silu jina de kibum kiab kua kiab kangu casu. Říká, že okna jsou tady zavřená, dveře jsou zavřené, že jsme tady odděleni od vnějšího světa. Můžete se tady úplně soustředit na to, co se děje zde. Yeah.
Když máme obřad, tedy při puče, při obřadu, je nejdůležitější to, na co myslíme. A během obřadu při modlení, když se tady modlíme, tak je to nejdůležitější prostě soustředit se na to ve své mysli, z hlouby své mysli a je důležité to soustředění a víra. Ta chidangi kelhulu che kyabhulu chidu zodi ta samlutangya di anganzo imjini sirwa ta tongba nikola samlutangya to kayansina ta chidang ane tongba nila samlutangya di ane halebe kyechimbo es kayansina ta tanda anganzo nyokta mambu yoya di ane ngaramzo gi ta ngunne memba la ngunne tabu samlutang ane di chene ane nyokta mambu yungu yorwa Co je důležité, je, nebo tedy zase při tom obřadu, přitom, když recitujeme, když se modlíme, je důležité, nebo myslíme na prázdnotu, vyprázdnění mysli. A o co jde? Jde o to, že existuje na světě mnoho problémů, každý má problémy a tím, že myslíme na ty problémy, tím se to nezlepší, nevyřeší, naopak ty problémy zůstávají. A proto, abychom se problému zbavili, tak je potřeba nejprve vyprázdnit svoji mysl, zbavit se tedy těch problémů v úrovni myšlení a pak budeme schopni se vlastně otevřít nebo přijmout tedy to štěstí a pokoj a mír. Attachment, čakva. Chabe wangi, tamo zhu nyokto yungu yoru wasi. An dili ya tongba ni samlo tanto ne pepindo chimbo to wasi. Všechny naše problémy spočívají v ulbívání. Lbíme na věcech, na životě a tak dále. A to tedy je příčinou těch našich problémů, všech našich problémů. A pokud dosáhneme prázdnoty, získáme prázdnotu, tak se těch problémů můžeme zbavit. Karčeny byla ta čava a tažmenty kěnče a na celý já. Kange kary jungu jore sena, šva? Ani byla na celý čelačina, můžu čita, byla čelajna, tadva. Chi yakbu chi suzumi ki pe yakbu thona ane di yakbu yuna ane di chagiri sam semte langi tu di
chola chukurin sam sende langi tu tadi ane tak kumang jagri sam sende langi tu ane ta chula shurgiri ta mela shurgiri ta lungi kigiri sam ta chila ya buchi na sende mungu langi tu tadi so attachment de shiva. Co se týče tedy toho pění na věcech, tak je spousta předmětů věcí a my, když máme nějakou věc, díváme se na ní, tak už z toho, z té podstaty toho, že je nebo že ji máme, vznikají problémy nebo tedy ty naše starosti, asi se o tu věc, že se třeba rozbije, že ji někdo ukradne, že nám uplave ve vodě, schoří v ohni. A to je tedy to naše, to je vlastně, to jsou ty problémy, které pramení z toho ubývání na věcech. Chidangi chela di kirangi yabu shivu samlu kogi yunaya mone sina chela di thangbu nini thangbu kura sudu nera kura thangbu ne tsu dhubu yungurwa thangbu dhubu ndune kura thangbu ne mitabarwa inghamu ne zirwa thangbu ne ane kadu yina ko chola toya da ko nyingwa chaya da ko ane kuma shoya da ko nyoto yunyubarwa thangbu ne zirwa dhune dhindu yuni kurangi reality ro ta munne kura jangshin kura tinjegi ani thola thoya thang ani kali kali meba chaya imba thangbunne susugi something la ani samlu khona tinjegi attachment ligmarwa. Právě ty všechny problémy a obtíže, které jsou spojeny s ulpíváním na věcech, je možné vyřešit tím, že si uvědomíme, že prostě když nějaká věc vznikne, vyrobí se a začne existovat, tak musíme počítat s tím, že se může rozbít nebo někdy rozbije, že se prostě opotřebuje, že bude stará, že se může stát to, že někdo ukradne, že schoří. Je to přirozené. A pokud budeme počítat s tímto, že je to tedy přirozené, to zanikání nebo opotřebování věci, tak na ní nebudeme lpět. A nevznikne tady to ulpívání. To je dán čašena, ten sám tam je to mám šodí, na ně ty ryba, půjde pomo. Půjde pomo, ale já to mám vyjím budova. Ten děj na lé, tam oni to nečina, to na půjde pomo, kde šivu, kavuče, अने पमुदी पुदला या काबो माचे ना अने पमुदी किबो मिंदुरवा ता सेंदे मंगुने गिरवा ता इनाले थिये मुने थने छना अने शिडागे ता जिदे सेंदे या अटैचमेंट लेको या मिंदुस काई छना ता याबो ता छे छना मंजु मी सुबुरवा ता सुबु ता मी अने पमुनिं छबु योना इने या मी ता दुते निं छबु योदि इने या ता याबो ता छे छबिना अने ता खोराले या रवा ता पापा ta papa yore rwa ya papa yore ni ti obin chena di kachin ta cha ta chu ta ani cha ta ani chopa je ni rwa ha ta chole ti ta rwa da sama ti ndu ni shida pe ta chu ba attachment ni ya ndu ta chopa rwa ti ndu ani sam ni ti je ta na ti zin hulu tu was. Tak například velké potíže si způsobujeme nebo řešíme, co se týče vztahů muže ženy, tak uvedu tento příklad. Muž miluje nějakou ženu, žena ho nemá ráda a nelíbí se jí, je z toho nešťastná a on taky, že a on tedy vidí nějakou krásnou ženu, která se mu líbí, ale kdyby si představil, z čeho se ta žena skládá, že tedy prostě pod kůží, kdybychom ji otevřeli, že tam je krev, jsou tam tepny, je tam maso, není to nic vznešeného, nic krásného, je to naprosto normální, běžné, co má kdo jiný, tak bychom se zbavili toho lpění nebo toho tedy
toho problému, který nás jakoby omezuje tím, že tady jako vzniká smutek nebo pocit neštěstí z toho, že nějaká žena tady muže nechce. A nedojde tedy k tomu problému ulpívání na věci nebo na lidech. Ta yang dila ane cidam peche takache da shabne peche chibarirwa ta ina dila yang tendu kel hulu che tengirwa ta tsoge tagirwa tela tsoge jamne tenya yore langge jamne tenya yore nika yorwa ina ni mixa yang rebe ni tsoge ta dang mare mare ta I tsoge langge se yang kel ya ni yorwa tsoge ra ni ina yang se ya dita dela ya sumja lo tsoge kya yore langge kya yore Ještě jsem nezmínil na vysvětlenou, kromě toho, že jsou tady tři způsoby recitace, tak jsou ještě dva typy hlasů, řekněme. Jeden se nazývá dzoké, což je takový hrubý hlas. Ono to asi bude lepší, když je předvede, abyste si dovedli představit, co to znamená. A druhý způsob je tedy přirozený, normální způsob hlasu, tedy to, že recitujete takovým hlasem, jaký mluvíte, jaký kdo má, tak prostě recituje. A tudíž vlastně každý z těch třech typů recitace může mít tyto dvě úrovně, tedy tu takzvanou hrubou, a nebo tady tu normální. Ne, Karina chilo chi ane nanglo le ya ane luwa ta shu ta ni power tin de le so so be sam lo tin de che che de ane am jo ya bu nyen da di ke de na le zo ge na la su su am jo ya bu nyen na ke ne ka sum tong ris ane pu ke bu mo ke ane mi se ge ke chi sum ku ku ri ya nyen be na pu po mo ta mi se ta ke ne ka sum mixe sum ku ku ri ya bu nye ane le le che che de la tak teď tedy to, co jsem recitoval před chvílí v tom prvním způsobu recitace přednesu, tak teď uslyšíte v tom druhém, tedy v tom typu yang, tedy to, co se můžeme pracovně přeložit jako melodie, melodické, ale je to tedy v tom způsobu coke, který, když se tedy zase budete snažit nemyslet na nic jiného, než to, že jsme tady a poslouchat mě, uvolnit se, všechno negativní, snažte se zbavit čeho negativního, aby to šlo pryč ven z vás a zaposloucháte se do té recitace, tak se doufám, že tedy uslyšíte to, uslyšíte tři úrovně, nebo jakoby tři hlasy, že to tří hlase, můžete tam slyšet mužský hlas, ženský hlas a pak takzvaný zvláštní hlas. Je za tě susila, na zada, sem dě, tak tibu mi druhá, ten dě jenom, sama čilo, jute, sama tam Tak, všechno, co máme v sobě negativního, ať už nějaké zdravotní potíže, nebo nějaké neštěstí, něco z vás trápí, trápení, tak myslete na to, že se toho chcete zbavit, si ho, zkuste to ven.
이렇게. Okay. Yes, this is young. Tak, to byl tady příklad toho Jan. Jenom ještě
na vysvětlenou, co se týče toho tolké, tady, to jak jste slyšeli, co říká tím hrubým hlasem, to je jako moje vysvětlení lepší, jako bych se měla přeložit teda význam těch slov, tak je to něco jako dokonalý nebo vyšší hlas, něco jako lepší, no vyšší ne, jako by úrovně hlasu, ale prostě lepší, co před, co. Co je ministr? Lui, ma, li, sou, ké, zao, pa, zou, qi, xiu. Keshe vysvětluje, co to znamená, že je to tedy hlas těla, nebo tělo, hlas a mysl v dokonalosti. Tak, takový je to hlas. O, tady je já. takže když se tady dosáhne dokonalosti, dokoná se něco, tak takový je to hlas. Je to jasné? Tak a teď jsme se dostali k tomu třetímu způsobu recitace, který se nazývá tibetský dur. Taky mají dur. Kdybychom měli nějak stručně popsat nebo charakterizovat tento způsob recitace, je to takové pomalé, bez spěchu, bez melodie. Jo? To, co jste slyšeli před chvilkou, se nazývá yang, což je tedy melodie, melodické, melodičtější. Toto je prakticky takové jako odříkávání. Zase platí to též o jako u těch předchozích během obřadu nebo během té recitace myslet tedy na to zbavit se utrpení, dosáhnout štěstí nebo spokojenosti, je to tedy to tež. Já vám tedy ukážu malou ukázku, nebudu dlouho. Zase uvolněte se, prosím. Oh,
A při recitaci, kromě toho, že máme tedy ty tři způsoby přednesu, tak používáme i hudební nástroje, náboženské hudební nástroje. Tak, vždycky přeči a nalole já, a ne půjčáči ve nalole, a ne půjčáči do šabnenčí rova, šabnenčí já, ta offering rova, čuva. Chuba de la de dorua, ane soup ta ti so recha. Rua recha ma, rua soup che, ane ta che, ane ti che, ane lo che, ane recha che. Ane ta tengi de mozu de yon cha pu rua, chuba rua de la ya, ane chidang de chine, tangu de la ya, de chuba pu ya de la. Chuba Purva, Obering, Delaya, and a penna, and Monsu Tilisha. That Duba, Monsu Cassidy, Duba Kitchen, which is Liggy, you know what? And a Tambu, Duba de Lidu, and a Conalia, Tambu, Gamba to your chew.
kamutriya chuchi kyo tele ya ar kam lagi to ba ne kamu shi yo ta ta to o te chi chi na tak psi psi puji tele je děláme obřad obětování a ten přitom je tedy důležité pět smyslů, tak jak si známe my, hmat, chuť, zrak, čich a sluch. A uvedu příklad, když přijde nějaký host, nějaký vážený host, tak při jeho příchodu mu šabřeme. Tak by se mu měly umýt nohy, tudíž je tam voda. To my nazýváme argam. Kazina minimal je třeba kěčimu, že tam je třeba kěčimu sosobě, a ne pučači du sosobě lharva, sosobě kunčo, di sosobě lama, sosobě guru, karina kětangi jorva. Tak kětangi tangu tělaja, Quran pidu, ane tanga zun nangla pidu yuna tangu Quran liya kangbo chuya chudi pudu tela argam nopsonga chudi epu tangu chudi epu. Yine bu jombo mitse maneti chuba. Ta chuba china jidan china respect rwa susu kye chingu mitina lusu tinte chigudu. Mane china tinte chigudu. Je prostě takovým zvykem, když přijde nějaký důležitý host, tady v tomto případě to musíme brát, tedy, abychom chápali na úrovni, ať už je to tedy to nějaký guru, láma, velký učitel, náš učitel, nebo božstvo, ke kterému se modlíme, tak při jeho příchodu je tedy ten obřad očista nohou, kde je tedy ta voda a na to máme tak a tedy dáme obětinu vody, jo, to je tedy ta, při tom obřadu je to teda to symbolizuje tedy ta voda, tu vodu, která slouží k omývání nohou toho vzácného hosta nebo našeho guru, velkého lámy božstva a to my nazýváme argam. Nemusíme se omezovat, mě slyšela si, jak říkám Lama Guru, říkal, nemusíme se omezovat jenom na lámu, na velkého učitele, ale kdokoliv přijde k nám vzácný, kdo nás poctí návštěvu, tak tomu bychom měli umít nohy, je to vyjádření úcty k nám, tedy k hostu. Je respekt, rva, ta kuša, rva. Ta dne, niva těla, a ne, ta korán dřova, ta rva kěsit, rva, ta lama jina, dřova jina, kunčo jina, su jina, le, a ne, jang já čudí, pů. Těle pádí, lebudu. A ne, čudí, ta sobu tuja, le. Ta šavačia, ta jindu, ale, a ne, šavačia, ne, něče, sopa, suma, rva. A dále tady zase host náš vzácný, ať je to láma a božstvo, tak dále v další tedy té visce je také voda, která slouží k umytí těla. To nazýváme pati. Pati, to je nějaký shower, ok? To je pocket. Shower. You have to learn it in not study. That's good. And then I can punish. That people are doing. That people are what? That people are doing. And then the meadow. Meadow, what? And then that Quran come back to support to it. Some much as enough. And then call it meadow to my shibushimbo. Yabo can you do? Then the meadow to you. Tak, do další té misky dáváme květiny, je tam tady voda, plavu v tom květiny, nebo jenom květiny. A tady náš host už má umyté nohy, celý je umytý,
a teď mu věnujeme, obětujeme květiny, které voní, můžeme dávat i kolem krku, prostě pro voní. Čidančina Jorobla, kdo dobal Jorobla, tak Czech Republic, čina, ane Lusula, ane dobal jsi na namdhala, ta reluči jsi na, pasiti jsi na, medu kýče důdva, tamku medu mate, tamku nalele, kangbátu, sobutu, ane medu tene jabudurva, tamku ne sobutu, mendu, kangbátu, medu tene čo medura. Když se říká, tady u vás v Evropě, tady v České republice, máte takový zvyk, když jdete někoho uvítat, někdo přijíždí, přijdete k vlaku na nádraží, tak je vaším zvykem věnovat květiny. Měli byste nejdřív počkat, přivést si ho domů, tam si ho umít a pak až tady věnovat květiny. Ne, ne, tyhle já ano, půjběle, sasikytrová. Tomu se říká, to, co on, jak říká, tomu my říkáme, to jsou sanskrtské termíny, termíny ze sanskrtu, tak tomu se říká, tomu třetímu tady pípe. A ne, ty čule jangel, ty půjč, ty incense, to a ty dena digri, a ne, tanda karsa, a sentinel, do inčigel, to a sobule, tři, to kdo, že? Ty mi hrve. Ty další, co tady příjemně voní, to jsou volné tyčinky, takže v té další misce ve čtvrté jsou ty tango jello jana čemalu ani ty labu. No a ty čemalu. Něco prostě v té misce, do čeho se tady zapíchne, třeba rýže nebo a do čeho se tady zapíchnou ty volné tyčinky. Cezandě ty myši myši kvůli voda. A to tady voní, vydává to voní. A ne dě čiu dě a nám pát půbě, půbě lám dě těla. Ta půbě těla, půbě. Půbě lám na sanský drva, on půbě čiu. Ta dě ty myši myši půbě tě alugě. Ta alugě si na, a ne ta ty myši myši kásan samo čiu, a ne ty čemi, kandr lvá, ta on ty čemi lám lvá, a ne o ty čemi dě, a ne karinale ta lamaina ta guruina karipte tangaina ane korang chu sungruwa ta chu sungdu ane nyale ya ta changma karsa sebu sebu yuyala ane ma chu de lo pai ma ta da jwa light parwa te de ne ta light mena ane kandare na ta shoma ji ta tu se pa ku tu tak v další tady v té do té páté misky dáváme světlo, takže třeba svíčka se zapálí. A to je tedy symbolem toho, když láma dává učení, aby bylo jasné tedy toho jasu, toho světla. Ne, já kdy to bylo kečárny, kdy levina, a ne, a na gunče, čau, če ne, tě nečo mi dělá, tě na gunče, na, že mi dělá, že mám pak rys. Zase přijde-li k nám nějaký host domů, setmí se, je tma, uvnitř je tma, není nic vidět, je tedy potřeba rozsvítit, rozjasnit, projasnit ten prostor. Can you just stay dark, okay? You need light. Sen. Tene aruba di gendi, da aluki gendiri. Tan gendiri lamna yangya čučikdu. Čučik. V dalším misce, tedy šestá, je znova voda. O, kendit. A ne, di, ta kendit, di, čubo, čubo, to karsa ure. O, kendit, di, a ne, one tune, čina, tiriša, karsa ure. Kjaga, da, pruba, luksu, diz, kaga, yorua. A ne, kjaga, la, ina, kala, ma, se, kundu, čuji, do, ne, kato, čuši, da, a ne, ma, zang, ma, su, a ne, kala, se, do, a. Ne, no to přivejně, ty lusu jo mare, tak kalioka to se hrvá. Tak v té šesté misce je voda. Tady musím zdůraznit, že je rozdíl ve způsobu nebo v tradici mezi námi, Tibetany, mezi Tibetem a Indií, kde v Indii tedy se
předtím, než lidé jedí, tak si umí ústa, vypláchnou si ústa a takový zvyk my nemáme. Ta kendiče, ta nivuti lamna, ani ta torma. Angozina, šovena, torma jorva. Ta torma mena, ani čik sajagili. Ta puruti, ta tu, ani cejina, ta tu ne, ani sajagi, ta šova. Jak je to tedy s Tibetěny, co se týče tedy toho šestého, tak tam vlastně je rozdíl to, že Tibetěné si omývají nebo spláchnou ústa po jídle, jo? Takže tam prostě ta šestá miska, kde je voda, že už jsme měli vodu na začátku, kde to bylo tedy vlastně na očistu, těla, řekněme, zatímco tady ta voda slouží na očistu úst. A pak tedy pokračoval se sedmou miskou, v sedmé misce jsou buď to torny, torma, překládáme. Obětina, prostě obětina z stampy, jo, je to symbolizuje to, nebo co? Co? No a tormy se dělají většinou taky z těsta, z té pražené mouky, campy a másla. A jsou to takový vlastně, je to takový protáhlý jakoby kužel, na který se nalepují různý symboly, třeba kolo učení, lotosový květ a podobně. A ty ozdoby se dělají vyklopený z formičky z másla do ledové vody. V těch klášterech jim to drží, protože je tam zima. Že? Takže jsou to vlastně takové jakoby kužely a na tom jsou různé věci. Ty obětiny, mraky, různý prostě podle toho, čemu to slouží. A ten cok je taková spíš homole, kulatější, můžou být malinký nebo klidně veliký. A to se dělá při velkých svácích nebo při speciálním obětování při Ganapuji, kde v tom je navrcený nějaký ořechy, rozinky, sušený melinky a podobně. A je teda ten, co projde to obřadem samozřejmě, a potom, když obřad skončí, tak je to vlastně jako posvěcená potrava, tak všichni poutníci dostanou nějakou část a normálně se to sní. Když to ty tormy se nejedí, ty se použijou, zase jsou různě dlouho na altáři, většinou projdou jenom tím obřadem a potom se vynášejí ven a slouží za potravu ptáků nebo nějakým mravenečkům a podobně. Pokud dorazíte v pátek 10. tady na obřad, což bude vyloženě jako celý buddhistický obřad, velký svátek, zastoupení Buddhy z nebe Tušita, tak se určitě tormy i co všechno se bude dělat a provádět tady v reálu. Yes, we make the torma here, similar this torma. Tak to je prostě takový druh másla, no nevím, to máslo, to je rostlinný máslo, něco margarína, něco, co prostě vydrží to teplo, že? Protože tam je opravdu velké teplo. Takže tady vidíte různé tvary, různé typy těch torem. Color, ten, this is pata. Pata. Je torma, this is pata. To je taky to máslo, to margarínu. Nebo když vyrazíte ve čtvrtek na workshopy, tak se nějaký cok a to mu zkusí nějakou jednoduše. No. Vy ti budete stává. Ty mi tě budu. Mala. To je torma. Torma. Jestli mě
Pali, Bodha. A tady vidíte to, co teď on tady vlastně vysvětloval, že je 7 různých typů, oni jsou za sebou, ono jich bývá víc v řadě, ale vždycky je to jakoby 7 typů obětin. Jo, to, co máte, jak jsme se říkali, voda, květiny, vonné tyčinky, až po tu poslední, kde jsou tady ty tormy, tady ty obětiny, které jsou vytvořené z poživatin, nebo tam může být přímo nějaké jídlo, ovoce, zelenina. To je symbolické zastoupení různých druhů potravin. Je torma nangla, ani torma ta zambarva, nazvěl průvěle kala ještě zambarva, ta dina lija, ani torma masukla, torma nalija, ni sugar lukrva, činný puram lakale, puram. Puram, to je taková ta puram je... No, tenzi. Puram to je nějaký ten, jak jsem mu říká, něco ne jako cukr, ale takový nějaký melasa, to mu říká. Jako sladký, ale ne, ne to. Tak Geshe říká, tormy se právě vyrábí z campy, tedy z toho, z té ječmené mouky, mimo jiné tedy, že ale je to campa. Tak když, což je pro nás, pro ty Tibetany, nejlepší nebo nejdůležitější, nejpozvátnější potravina, nebo základní potravina, řekněme. A když tedy vytváříme tu tormu, tak dovnitř během tady té výroby dáváme cukr nebo tu melasu, med. Jo, už jsi měli kek. Jo, když děláme kek, Very delicious. Therefore, very, we make torma this delicious, very nice. Then we make that is very nice color, different make. Then offering. Therefore, we eat and a good chocolate, you know, same delicious. Inside we put any, you know, honey, and sugar, and from the color. Tak do toho dáváme všechno možné dobré, tak my tady do těch torem dáváme 3 druhy sladkého, cukr, tu melasu a med. Narsum, že ne šoma, a ne kre, šoma, mar. A kromě tady toho těch 3 sladkostí, nebo 3 druhů, sladkého, které dáváme do torem, tak dáváme 3 mléčné výrobky, 3 druhy. No, bílé kare, to je jakoby karču, což jsou jakoby mléčné výrobky, karču. Tak je to jogurt, mléko a máslo. Už je to tedy 6, že? 3 druhy sladkého, 3 tedy těch mléčných výrobků. Já. Tam karsum a to je všechno tady. Šibuj varda. A je to moc dobré. Čili půlešo na ty. Kdybyste si to chtěli dát, tak přijeďte k nám do Tibetu a my vám to dáme.
Musíte, dělá legraci, až to budete jíst, tak musíte dát pozor, abyste to nesnědli, nespolkli se svým jazykem. Be careful, ok? Now, our company, people, people, anubi, candy, shwa, two to shwa, two, then six. Then, dumbadi, shabta, injike, sanskrit, na. Sun, shi, two, Adi, puta, meto, nyamburebe. Mare, mare, kakare. Kakare. Argamjiche, patiche, metoche. Medoche, ya argamche, patiche, pube medore. Pube tam medoche, pare. Pube tam medoche, aha. Jo, tak on právě říká, že předchozí jsme došli už k sedmičce, k sedmému, ale my jsme tady. Nebo on když o tom mluvil, tak vlastně hovořil o těch květinách, nebo o květní lístky se taky dávají do té mističky a pak hovořil o tyčinkách, ale je to vlastně obojí, má ten, že je to na smysly načích, že to je prostě libá vůně, tak to můžeme spojit dohromady, to tady patří k sobě. A proto vlastně bychom měli jakoby o to jedno číslo ubrat, protože těch misek je sedm vždy. Jo? Takže my jsme vlastně se dostali k obou jednu míč, tak je to tady ta poslední, ta sedmá v řadě. Ta díky cháma cházuma, ta šela čo kangu cházuma, ta lási kama dila šabda sina, ta šabda na tu ta, ta lopur. Ta ta dila já čeza díky cháma píču čingri. Dige jage chela re dige di sang ane kai sina kana nga ju da lama ina guru ina ke ina su invitation che den de shu tanda chuk tu su sarwa ta ta ma de kurang chuk chogo ka bo yo ya la ane she dang gurwa ane když to dáme zase zpátky na tu úroveň při obřadu při puji kdy je tady obřad toho obětování když je tady uváděl příklad s hostem, což je takový konkrétní, co si dokážeme dobře představit, ale zpátky na tu úroveň při obřadu obětin. Abych to tady dovysvětlila, ono těch misek je opravdu v řadě takhle sedm a jak jsme před chvilkou říkali, tak to je opravdu jedna až sedm, kde tedy jsou květiny a voné tyčinky zvlášť, takže to jsme si řekli dobře, ale je to vlastně jakoby dva způsoby, teda té libé vůně, takže to patří jakoby do jednoho typu. Tudíž je sedm misek, ale je to jakoby šest typů. A ten poslední, sedmý, to už nejsou misky, to je tedy zvuk, libý zvuk. Jo, tudíž prostě na ten oltář, nebo při tom obřadu obětování, když se to připravujeme, tak se připraví prostě na stolek, na ten oltář se připraví sedm misek, kde jsou tedy to, co jsme si vysvětlili a co to znamená. A vedle toho, jako poslední, tedy ten sedmý dej, je nějaký hudební nástroj, jo, který tady symbolizuje lidní zvuk nebo příjemný zvuk. Je to jasné? Jak se to Kanda aku semua, jenah, tak susuri lama ina, tada sanggi ina, ane idam ina, kare tenje shiu ina, ane kurang jula kanda, shela pu chu pu sangwa cahsu ane kurang tu ni buta kau nyala, ane ngaju ina tada tempat tangce, taji yang ta dur sungi tone ane di pesuce, ane tangku yole. Takže tady při tom vlastním obřadu obětování už jsme obětovali, proběhla ta očista, obětování květin, voních tyčinek, přes tedy obětovali jsme
božskou nějakou potravu, takže už je o jídle. A teď mu tedy zahrajeme a používáme tedy nástroje, různé nástroje, tady vidíte příklad některých z nich. A tedy to je další způsob, tedy ten výzvuk, při kterém tedy používáme, kromě tedy těch hudebních nástrojů, při recitaci používáme ty tři typy recitace, jak jsme o tom hovořili před chvilkou, takže teď se nám to jakoby spojuje velkou oklikou, nebo teď tedy jako došel Geshe zpátky k tomu, o čem hovoří, a sice tedy o recitaci, o způsobu recitace, a který je doprovázený hudbou, tedy zvukem hudebních nástrojů, náboženských hudebních nástrojů. Left side monk use only this, but right side yoga monk they use tongda monga. Tak záleží to také na počtu mnichů, když je nás hodně tisíce, tak je těch tedy mnichů, kteří hrají nohy, více, no, hodně. A je to třeba rozděleno na strany, že vlevo jsou ti, kteří mají činely, vpravo jsou ti, kteří mají buben. Tak, tady máme další. Yeah, something Pooja can use this. I don't know. Tak, si obřadou si Pooja se používá to. Yeah, this jste to někdy slyšeli, viděli. For example, true. I don't know, I'm the good number. Vždy dva, je to páru, tedy. Já nevím, jak tomu říkám,
No český, myslím. V čem to mu říkám? Dlouhé trouby tibetské. Jsou vždy dvě. Tohle to teda nemá úplně nejskvělejší zvuk, takže to nepadá na gešeho, ale spíš na profesor, na trumpetu. Ne, se to nesloží. Nástroj, který používáme při obřadech, je tady ten zvonec, který má spoustu, vidíte, že tady není to normální zvon. Nahoře máte vajru, hromokrůj. A tomuhle my říkáme tibetní čilbu, což je tedy zvon, a tomu říkáme dorje. To se překládá hromoklín, ne? Tak ti tančina. Zase se to nelíbí, takže vajra, jo? Širší význam. Dorje je to tibetsky, vajra je to sanskrtsky, tak tomu říkejme vajra. A tady tomu zvon. A to má tedy spoustu významů, hlubokou symboliku. Tady složitou. Pomoci, to je pomoc. Tak tady, co vidíte, to je obličej ženy. Tak to tady, co to znamená, nebo proč to tam je, tak my v Tibetané máme jak tady vlastně dva typy textů, sutry a tantry, tak dva typy náboženských textů. A co se týče tady tanter, tam jsou tady božstva, tedy ty vlastní, jak jídelně, jak překládáš. Jako osobní ochranná božstva, tedy v tantrách se používáme. Tak tam je tady osobní božstvo, které božstva se dělí na ženská a mužská. A toto je tedy to, že ženské božstvo nebo žena Torčiča. Tak můžeme, že vždycky každé božstvo má ženskou variantu, ženský protějšek, jo, je mužské božstvo a má ženský protějšek. A ty názvy jsou každé jiné, nebo nazývají se jinak, ale je to též božstvo, ale je to vlastně je tam aspekt. Tedy ten mužský a ženský aspekt a dorčičan v sanskrtu. Já jsem si to tady přepsala, vidíte, jak jsem to s tím zapsala, zapomněla. Vajra Sattva, to je sanskrtský název toho božstva, toho bohy Dorčičan. Takže to je ta ženská varianta, mužská varianta, nebo vlastně jako by žena. A toto tedy symbolizuje tu matku, nebo ženu, pardon, jak muže a toto tedy tu ženu. To je žena. Tak jo, tak já. Žena a to je muž. Tak jum ty širab. Širab zrna. Tak
ten zvon, tedy ten mužský princip, dále ženský. Ten ženský princip symbolizuje také vědění, moudrosti. Tak. A když vlastně přispojení obou, pokud tedy spojíme metodu s moudrostí, tak můžeme dosáhnout prázdnoty. Benám, co mýjíná, ale půjde pomůl, a máte pavání, němdoli já, a ne, kak se to bude, lege, karičemne čena, ne pokojím kurva. Pava ta a mení mena, ne pava čiko, pokojím marva. A tenže jen ty na šingi. Můžeme uvést příklad, muž a žena, otec a matka, je potřeba obou, aby mohli mít děti. Když je pouze otec, tak děti mít nebude. Ne, mám co gina, ale ta či toba, toba jak buď toba, šla, ta já jsem gělu kovan tobina, pada má, něm dole já, ani mě tom če, tak to je zčený, ani jsem gělu kovan to já mě do, pači bogi, jsem gělu kovan to tobu mare, a mala či bogi, jsem gělu kovan to tobu mare, ani něm dole já, tapši sundi, sena, ani něm dole já, tomba ní kola, samlu ta, ninci ta, čemžu sum kola, něm ne čena, Jo, proto je, to je tady příklady takový, kdy je tady potřeba obou, jak ženský, tak mužský protějšek, když praktikujeme, tak to nám vlastně připomíná, tady ty dva předměty nám připomínají, jak ten ženský princip, tak ten mužský princip a že obojí je důležité, pokud chceme tedy dosáhnout něčeho, čeho Kdybychom to měli shrnout, co tedy symbolizuje, nebo co je tedy, jaký mají význam tyto dva předměty náboženské. Usa aragam tanji phimba aragam lamna chu padi lamna chu ani pu pe lamna medo tu pe lamna pu alung gel lamna chimi ani gen de lamna engja chu ani new de lamna torma ani sha ta Při obřadu máme tedy v ruce ten zvon a tu vajru a odříkáváme nebo ty, těch sedm nebo šest typů obětin, jak jsem vám to tady před chvilkou vysvětlil, argambatí, to je ta voda, květiny, voné tyčinky, světlo a tedy tormy, obětiny, jídlo a do toho tedy ten zvuk, to je ta poslední. Česá, ani ta rangy lamajina, ta rangy, ani kječeva, ta important dva, ten tyhle lamajina, kječejina, susuky, kunčojina, ani invitation če, má kječtanga, ani tangu kječeči, dva tam dvarva, Lemak kurang la tangbo argam pati tiye sangma sar suna ane kurang le yata kurang kabo ta tobo yoga sigo ane she tama ta tang yata ane tele yata ta ngazu yina ta so ki tangji kina la ane she ta udwa ta tinde tong tama ta tong ane tinde chirwa
Když máme lámu nebo někdo důležitý, učitel, pozveme ho, přijde k nám, jak jsme říkali, důležitý host, tak se o něj nejdříve postaráme, to, jak jsme tady říkali, voda, květiny, světlo, dáme mu najíst a pak ho potěšíme hudbou. A to je to, jak to tedy adresoval mě, jak si říkala, že to zní, tedy to poslední, ten recitace, jak jste slyšeli, ten třetí, ten dur, že to zní jako píseň, takže vlastně to je potěšení sluchu lidé. Čidáně, učili ho, čidáně, lidé, co měli, ani mi kječeva ta fumbo, takže ten ta fumbo, ta mi kječe byli, ani ty dny já měli šie, ta dáma, ta čidla, ta ty ti čibali, ta kandra. Tak když je tedy někdo důležitý, nějak šéf, vedoucí, tak máme ve zvyku také předvádět nějaké představení, zaspívat, zaspívat je to samé. Abychom je tedy potěšili. Takže to je zhruba to, co jsem vám chtěl říct. Tady máme ještě věcí, které vám můžu ukázat. And many, many different things here. Které v názvu dnešního povídání nebo dnešní přednášky, a to je tedy yoga hlasu. Nebude to dlouho trvat, budu povídat jenom 5 minut, říká Geshe. Yeah, usually this yoga, every day you use 5 minutes, finish, okay? Takže bude to jenom 5 minutek a dnes vám to vysvětlím a od zítřka můžete to sami provádět. I called the wise yoga. Pegelaya. Pegelaya ane kegnenjo. Tak to, co nazýváme tedy yoga hlasu, tomu my co tady je yoga hlasu, tomu my říkáme kegnenjo nebo na. Mhm. Ja, stem yoga, stem yoga. Jamni. Touch in stem yoga. Sve. Kondu le vidwa. Da, ya was yoga tla ya. Ani tangul ya. Da, ki de sidi de mi stem. Ani ngane tne di ani tandari. Kumruwa nga di practice che de ba. Je to tedy jedna z tantrických praktik. Tendu ani Tady vidíte DVD, na kterém tedy je tedy CDčko nebo DVDčko s jogou hlasu, je tam. Takováhle knížečka, kde máte
tedy o tom bude hovořit Geshe Kiranje Tanda Jelshe Nam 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 Tandengi Pekte Siddhi, Tangaka Kori Laimba. Ningagi Nami, that's how many years in that line did the Tojisema. What was your son? Tak před chvilkou jsem to nedořekla, takže co se týče tedy jogy hlasu, patří to do taktických praktik, do těch silných, nebo Zuzko, jak bys to... Těch mocných, určitě. Tam jsou ty zasvěcené, které nemůžou si lidi jen tak sami vymýšlet, ani tak sami praktikovat, potřebují k tomu vedení tedy a svého nějakého tantrického učitele. A takže, co se týče tedy tady toho DVD o té Joze, Joze hlasu, tak je tam takováhle knížečka, vysvětlení. Božstev je mnoho, tady je tedy Buddha Vajrasattva, to je tedy v tibetštině Dorje Senpa, tady to máte napsáno jak sanskrtu, tak tibetsky. A ten, tady je tedy jedna mantra, která se nazývá Jitya, protože je tam 100 slabik, 100 zvuků, proto má takový název, ale tady je tedy název mantra Vajrasattvy, tedy Buddhy Vajrasattvy. A máte ji tedy napsanou tady nahoře v tibetštině červeně a pod tím je tedy ta verze v sanskrtu. Jo? Není to tedy nějaký překlad, je to prostě sanskrt přepsaný tedy do latinky. Ani? Ani, tady. Ale dala dala jíma, tedy má longe, jíla mne short. Tak a to je tedy dobré recitovat při té Joze hlasu. Pokud je čas, tak je samozřejmě dobré přerecitovat celou vícekrát. A v případě, že není čas, tak je taková zkrácená verze. A to je tedy ta první polovina, první řádky a poslední dvě slabiky vůnkat na konci. Jo, takže v ideálním případě je dobré recitovat celou tu mantru od začátku do konce a pokud to nejde, není čas, aspoň tady tu zkrácenou, tu kratičkou mantru. Don't think you are Buddhism, no Buddhism, don't think. You need peaceful, you need long life. Therefore, that Vajrasattva, he promised. He before we are Zen, human beings, but Tambu Michigan Wangazo, Hinan Korangi, Tanguma, Nazuna, Hikale, Mambujam, Sangi, Koban, Tom. So, I need Korangi, Woma, Takene, Tamja, Kariore, and then ask Sangi, Koban, Tomna, Simjin, Shendan, Tungi. Ani kávat čeky nejsi, lásuma. Takhle promyslu. Tak to předtím říkal anglicky, to jste asi rozuměli, že tady může být ta zkrácená verze, je to jenom pár slovíček a sice tady ten začátek a úplný konec. Co se týče Vajrasattvy, je to tady božstvo Buddha, který přislíbil, že bude pomáhat všem živým bytostem, tedy v dosažení míru, klidu, štěstí. A ten tedy udělal takový slib. Teda, když jsem promyslel já, ani Karel Laure, o těch republik mě a Gogmě,
Nemusíte, jo, to ještě předtím říkal, myslím anglicky, nemusíte si myslet, že prostě jsou buddhisti a já nejsem buddhista, není takového rozdílu. Co se týče toho božstva Vajrasattvy, buddhiva Vajrasattvy, on nedělá žádné rozdíly, co se mezi Tibetany a netibetany, Evropany. Prostě ten jeho slib platí pro všechny, pro všechny lidi, my jsme všichni stejní. A nejenom lidi, všichni živé bytosti. Chidangye ane tandangye lagirwa, vasiyako lagirwa, ane kinanzu shena ta peyagudwa, tada lamsayako kamakashena di shena peyagudwa. Já vám teď tady povídám, vám vysvětluji tu jogu hlasu, jak funguje. A pokud to budete vědět, tak je to moc dobře. Tady máme krásný čas na to. Pokud byste měli pocit, že tady ten čas je krátký, nebo že jste něčemu přímo neporozuměli, nebo špatně pochopili, nebo si nejste jistí, tak je tady je to DVD, které si můžete pořídit a můžete ho mít u sebe a tam je tady vysvětlení všeho podrobněji. Cizáte pešeměna, kýto na tigri pili, a ne, ta vynaní, šindití jste na tigri, susudovali dva, jinále kasi má, jorobla jundi, pe má buči jo. Ta týz mondo lhama, co samo co jsem dva, a ne, ta da dila, čovina, tujina, cilem dva, a ne, su kěvi nále, a ne, ta do go, goje na, ma zole imi tanšu, kacang, address tanšu, ne, ma zo patangi jinské hladen. Pokud byste měl pocit, že by se vám to DVD hodilo, tak je tady k dispozici, můžete si ho koupit, pokud někdo nemá peníze, můžete si ho odvzít. Máme, oni jsou tady geše a tedy jeho přátelé jsou na cestě v delší dobu, měli jsme jich víc a už zbývá asi jenom 7 nebo 8 těch DVD, kdyby tedy se na všechny nedostalo, můžete tady nechat adresu a my vám ho pošleme. Na tom DVD je, tedy hovořím já, vysvětluji to v tibetštině a všechno je to dole přepsané, přetlumočené, přeložené do angličtiny, takže je to tam napsáno v angličtině. OK. Now we practice Vajrasattva Yoga, okay? Tak, yes, see, it's similar to this. Yeah. No problem, you will see. No problem. You just sit. Seďte, jak sedíte, nemusíte se jít jako já, jenom se prostě pohodlně usaďte. Now we have 3 chaga, Deva, Jimba, Nava. Máme 3 čakry, fusko, čakry, nebo to přeložit. A sice oblasti. No, Deva, pupík, Deva, kolo, Jimba, kolo, a nos. No, nadím, nadím, oh yeah. Ty sumně, ke sum, susususně, ke kebores. Tak a ty při té józe, budeme se na ně soustředit, tady na ty 3 čakry, na ty 3 body, řekněme, nebo 3 oblasti. Já, a ne, dine, ne, susususně, dine, ke mahaťa, u, nebo neče, dele ten kores. Tak, budeme pracovat tady s dechem a když budeme vlastně z oblasti tady toho pupku nebo pupíku vydechovat nebo tady mluvit nebo vydávat zvuk, pak budeme nadechovat se nosem a zase zpátky do té oblasti, do té čakry pupku. Song here, direction go, use breathe in
Jo? Takže vlastně zvuk bude vycházet z toho z té čakry pupku a budeme zase dýchat nebo nadechovat se nosem zpátky do té samé čakry pupku. Also you breathe, you song here, get naked. A to samé je tedy z té čakry hrdla nebo krku. Zase budeme zvuk vydávat z té, z tohoto bodu a nadechovat se zpátky do toho bodu. Also you song here, breathe in. Tak a to samé platí i o té třetí čakře nosu. Zase zvuk z nosu a vzduch nadechovat zpátky do toho samého bodu. Yeah. So, practice it in the Dina, samlutaya package. Tak, je důležité myslet tedy na to, že vydáváme zvuk z té určité čakry a nadechujeme se zpátky nosem do toho samého místa. Ale kromě toho vlastního dýchání je samozřejmě důležité i mysl. Je důležitá mysl na to jak přitom myslíme. Song here during that time you thinking inside your problem, see again what is your problem throughout thinking. Tak, když tedy budeme provádět tu jogu v oblasti jogu zvuku, nebo hlasu, pardon, v oblasti té čakry toho pupku, tak musíme myslet na všechno špatné, na problémy zdravotní, které máme v té oblasti. A přitom ten zvuk, jak budeme vydávat, tak to se budeme zbavovat tady těch neduhů, těch obtíží. Budeme je vlastně odhánět nebo vykřikovat ven. Vyhazovat ven. Ten breathe in to uma tendu ani blessing energy power. Při nadechování se zpátky do té čakry, tak budeme vdechovat požehnání a to dobré. Same here out. To samé. This problem, what problem? To samé v oblasti, co se týče čakry hrdla nebo v oblasti krku. Zase všechny obtíže, které máme v té oblasti srdce, krk, záda, páteř, tak přitom throughout, ne vydechování, se jim zbavovat. Yeah. Při tom mluvení nebo při tom vydávání zvuku ven se jim budeme zbavovat. Breathe in, a zase budeme se nadechovat a zase to požehnané budeme do sebe nadechovat. To je sem, čipare. Breathe out. Yungonaya, Tamingnava, Amjonava, Nabungnava, Sondava, Tsangma, Chinoma, Yu. A tedy poslední, co se týče čakry nosu, tak to se týká celé hlavy, všech obtíží, které bychom mohli mít, nebo které máme, oči, problémy s očima, bolesti hlavy, uši, nos, zuby, bolesti zubů, tak při tom vydávání zvuku se jich budeme zbavovat. A zase budeme získávat energii požehnání zpátky při tom vdechnutí zpět do toho bodu. Okay. You see, you put it here. Samozřejmě, loďu. Někdy, když
jakoby dýcháme nebo se když jakoby se odkašleme nebo když se prostě nechce, tak se nám jakoby zatáhne břicho, že je tam takový jakoby prostě reakce že toho těla. Tak to je dobré, abyste tohle se pokusili. You need here, you need this inside here. Je vlastně potřeba, aby se vám zatáhlo to břicho. Jo, při tom odkašlání nebo při tom Passive use your own benza. A řekněte om benza. Benza. Sadu. Sadu. Hum. Hum. He. He. Om. Om. Benza. Sadu. Hum. Hum. He. He. Om. Benza. Sadu. Hum. He. Okay. This is every day you remember it, okay? Then you have time to do, you know? A když máte čas, mambu, to do mambu, jom benza sadu. Když máte dost času, tak to můžete říkat hodněkrát. Many set, then you just start this yoga. A poté to je jakoby na rozcvičení nebo na začátek před tou vlastní jogou hlasu. A poté tedy můžete začít tou mantra very powerful, very, very good. Tato mantra je velmi silná. Then you don't need to go to hospital, no show this, okay? Nemusíte do nemocnice a ukazovat nic v nemocnici. Then you money here, okay? You need to keep them doctor at hospital. Vy musíte dávat peníze doktorovi. Yeah, very good, okay? Same also, you know. Yes, you must do 5 minutes, it's okay. Every day, you sleep in many hours, 5 minutes practice, it's okay. Okay. Ten dlouhé hodiny, tak 5 minut, jsme mluvili. Je potřeba při té józe, při té praxi, při tom vydechování a nadechování pořád zatahovat to břicho. Pass you, this is your stomach here. You can. You continue to keep. Then again, this. Then you more. Again.
slowly, slowly. Good. Now it's okay. First time is difficult, you know. You, how is it? You remember, it's okay. After you can go to your room, then you have it 5 minutes. Say, no problem. Huh? Teď to zkoušíte, učíte se to, ale když to budete umět, tak to bude přirozené, budete myslet na to, jak máte dýchat, ale bude to přirozené, ne, vlastně automatické a budete pouze myslet na to, zbavit se tedy s tím výdechem nebo s tím, tedy, s tím výkřikem, budete myslet na to, zbavit se veškerých těch svých problémů zdravotních, které v té které konkrétní oblasti nebo čakře máte. A naopak s nádechem budete získávat energii do těla, do té oblasti a budete se nabírat sílu. Nabírat novou energii, novou sílu. Yes, this is easy, you know. Now this is, okay? This is very good to your practice. Then you no need to go to the beach below, okay? The pomut also says it was. Don't know what you teach you. In the talk, Marie, and it's all your way with charities. Tak a teď tady ta třetí, nemusíte vyhledávat nikoho, kdo by vám pomáhal. Můžete. Gonayada, Gonaya, ani Minaya, Hamjonaya, ani Tamolo Pinidus. Tak, zase teď jsme v té třetí čakře, oblasti usů, všechny tedy problémy, které nebo nemoce, neduhy, které byste mohli mít nebo máte, ať už se zrakem, se sluchem, zuby, ústa, bolesti hlavy. Mm.
nechování, vydávání zvuku, my jsme měli cítit něco v hlavě. Normálně stačí tedy 5 minut, abyste tomu věnovali denně. Pokud máte víc času, tak je můžete samozřejmě věnovat té józe hlasu. Je důležité prostě nač myslíte, jak teda v jakém rozpoložení je mysl při józe hlasu. Je potřeba se nějak pohodlně usadit, být uvolněný. Tady tady chubadu ma thama ta kirang sam shagi na ta kirang chuchu me na tima kashi che ane thama de tirwa uma che sana suudi ma the de u therwa ane the che uudi ma tila dagasi chika ane dosi che wane ya uudi de ane di zde uudi lung di chilo ma ta Potom tady vydechnutí, zbavení se toho špatného, když tedy do sebe nadechnete nebo dostanete při nádechu tu dobrou energii, tak je dobré dostat nebo myslet na to, že se má dostat co nejníže, až tedy do toho místa, do té čakry a měli byste jí tam podržet nebo umět jí tam podržet nějakou dobu. Ne tedy hned vydechnout, ale aby se tam usadil. Odi nímali ty jste se ty zčeny čenany sobu tu, sobu pě tombo. A když to takhle budete každý den dělat, tak posílíte tělo. Ok, finish. Now we need to you are relaxed to get body or rest and you just have one back. We need you need how we come out and sit Thank you.
Tak a to je vlastně tohleto cvičení nebo to uvolnění, relaxace, ta je na konci. Jo, potom, co jsme tady si vysvětlili o těch třech čakrách, tak teď nakonec byste měli zařadit takové uvolnění. Thank you. Děkujeme, ten čajíček konečně teďka tam je. Ještě možná, než se rozprchne ten šanem, se někdo bude chtít něco zeptat. Asi. A jenom tady, já jsem taky udělala pár záběrů i do publika, kdybyste nechtěli případně na webu něco, tak mi to řekněte, já to tam nedám. Postupně se to není čas hlavně, jako jsou nějaké fotky, něco už snad se objevilo teďka na Facebooku, ale dělají. Tak, to je tady cvičení longchu, které, když tady budete cvičit nebo tady praktikovat tady tu jogu hlasu, tak doufám tedy, že až se za rok, až přijedu, když za rok přijedu a uvidíme se, že tady ovládnete ono. A to bude tady důkazem toho, že to děláte dobře. There we, what is the passage of practice? 5 minutes. Then after my monastery, we big puja for you, your long life, change the color, very, very young, for what you wish, become peaceful, long life, we have puja for you, therefore you must practice, okay? Takže to jste asi přišel, že tady my u nás v klášteře uděláme obřad velký za to, za vaše blaho, aby se vám dařilo, abyste tu jogu hlasu dělali. We have, this what is a channel. This channel. We need a channel practice. The channel inside, not good wind, no go. Blood, no good go, water, no good go, then we body look like very old. See? U nás říkáme, když tady pevnám kanály, které vedou energii a pokud jsou zúžené nebo zanesené, prostě přerušené, ty kanály neprůchodné, tak ta energie nemůže proudit a pak ten člověk vypadá starý, nemocný. Yeah, the inside got very good wind, very good cold water, and a blood very good cold. Then this is channel is very useful. Then look like very shining, very beautiful, very handsome. See you. This channel all broken, doesn't work. Then you. No good, you know. Tak, pokud tedy ty kanály jsou průchodné, může tam proudit krev, tekutiny, tak
pak ten člověk vypadá mladý, svěží. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.